Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jenovéfa Boková. Se tady s Jenovéfou Bokovou, jestli byste to náhodou nevěděli, herečkou, filmovou, televizní, divadelní, houslistkou, artistkou. Oh. Ale my se scházíme jednou za 5 let, aby jsme si řekli takovou inventuru osobní. U mě nic novýho u vás? U mě taky ne, asi vlastně. Mě. No ale nějak jste změnila partnera, jsem si všiml. Jo, já se zabiju. To je u vás taková drobnost, ale... Takže vy jste začal z hurta, tak já začnu u té svatby. Mě taky nepozvali, ale já jsem teda doufala, že mě pozve Harry jako nevěstu, ale to se jako Harry, no. Tak on si spletl herečky, že jo? Nebo je nějaký na palici a Linko zve, jako proč? Nechápu. No. Změnilo se u mě to, tak mě, novinky, jo, teda. Přestala jsem být trošku žárlivá. To vás možná... Já vím, to jsme minule probírali, ale vy říkáte trošku. No už se jako zlepšu, už se začínám být jako maminka trošku. Takhle, začínáte být jako vaše maminka, nebo že se cítíte ne, jako maminka? Jako moje maminka. Protože jo. Tatínek je žárlivý, maminka ne, takže se transformuje. No tak tatínek musí být žárlivý. Tatínek je. Patří mezi hořlaviny v podstatě. Já jsem koukal, vy jste za tu dobu hrála ve spoustě dalších filmů. No to taky. A teď tady máme ukázku jo, nějakou, no. Taky se podíváme. Proti větru, rodinný film. Do větru. Do větru. Proti větru to ne, do větru proti to proti větru znám já, no, to je co jinýho. Do větru, tak se podíváme. Rodinný film. Jo takhle, no, myslíte, jako, že budeme se jít jako v kině, to nebudeme. Já bych chtěla dneska, já bych dneska strašně si chtěla kouknout jenom na nějaké ukázky. Proč? Koukat na štěňátka na YouTube a tak. Jo, ale no, tak to máte z tohohle. Tak to je jeden malý chlapeček. To je do větru, že? Ano. No. To mělo premiéru před 14 dnama, točili 14 jsme to dnama. Měsíc v Řecku. No tak nemůžete mluvit, když mluvíte já tam, promiň, jo. Zatím píte. Já mě padají už na ušnice. No, ale na tomhle je zajímavý, že to je celý na lodi, že jo? Ano. Ne, točili jsme i na... Já nemůžu mluvit, ale teď tak... Jak to? No, když jste říkal, že to nemůžu mluvit. Tohle, no. No, mně se tady zdá zajímavý právě to, no to nám stačí, děkujeme, že tady je vidět, jak hrajete, ale zároveň tam hrajete na ty housle. To tak Sofie Šostková měla jako vlastně, že když psala tu roli, tak už prej myslela trošku na mě. Jo. A že to teda chtěla, abych tam použila ty housle. A my jsme vlastně odjeli na měsíc, no to je taková celá vtipná historka. Vybrala si mě Sofie ještě s holkama z nějaký produkce, že mě chtějí do tohohle filmu, tak za váma přijdou, říkají měsíc v Řecku, na lodi, a vy si říkají, zaplaceno samozřejmě. To je sen. A já úplně, ježišmarja, samozřejmě. No tak týden před odletem jsem si začala říkat, ale je to studentský film, tam bude nějaká chyba. Takže jsem volala Ele a říkám, Elo, nebude to tak, že budeme točit 18 hodin denně a nebudeme mít ani den volno a přes vedro budeme točit. Ne, je to naplánovaný tak, 9 hodin, volno bude. No nic, že jo, přijeli jsme. 2 dny jsme dostali takový sklus, že jsme neměli ani jeden den volno už. A po 14 dnech jsem dostala zánět močáku, 3. týden jsem omdlela. Takže já vím, ale to jsou zdravotní problémy, které jste si dovezla vy, ale... To jsem si nedovezla, to se stalo tam. No dobře, a tak vy kdykoliv jste na lodi, tak dostanete za to bylo poprvé, co jsem byla na lodi. Vlastně. No ale tak ze začátku tam mohlo být romantický, ne? Ze začátku jo, ten první týden a pak jo. Je to asi už úmorný, ne? Pořád voda. Pak už to začalo, vlastně si toho člověk přestal i vážit toho moře vlastně, když takhle pořád to vidí. No a na plachetnici nebo co? Na plachetnici, my jsme točili vlastně 14 dní na té plachetnici a pak 14 dní jsme točili na pevnině. No tak jste byla v Řecku, tak to bylo krásný, ne? No bylo to krásný, ale jako fakt těžký strašný. Ale filmování je takový... Ale takhle na té lodi a ještě v tom vedru, jako, to bylo strašný, jako. Já vím, no, tak ono to, jako kdyby bylo blbý počasí, aby se to nedalo točit vůbec. Jako říkala jsem rozhodně lepší, než kdyby jsme točili jako v Himalaji třeba. To já vím, jako... ale já hrál pohraničníky na Šumavě v metru sněhu, ale to bylo daleko horší. A ještě jsem říkal, že mi jde o vlast a socialismus, že jo, takže to, jako, ty vaše nářky mě moc neberou, ale... OK, tak dobře, no. Takže to bylo krásné natáčení, a tím no, to můžeme uzavřít. Tam bylo metr sněhu a on říkal, že běžím pomalu, a to nevěděl. Jsem říkal, mě vypadly pásy, ale... To je strašný. To bylo kolik? Asi 52, ale... Teď jsem vám polehla sedačku z toho. No, ale, prosím vás, tady hrajete taky na housle, což vy hrajete na ty housle, proto jste říkala, že na vás mysleli. No, a hrajete na ty housle? Studuju, teď pokouším se dokončit druhý ročník na HAMU. Pokoušíte? No, zkouším to, no, jako protože bohužel... No, já to bohužel... taky zkouším. Co zkou... Vy hrajete na housle? Ne, já nebudu hrát na housle. Ne, já budu hrát na housle. Tak jo, tak já vás naučím něco teda. No, teď proto jsem si to přitáhl. Tak jo, to já jsi... začal loni teda. Ježiš, tak to jste mi teda překvapil. No, to jsem ale to jsou nějaký malinký, ale.
No, abych si je mohl brát sebou, to mám jako notebook vlastně. Tak to jsou strašně malinký. Já. No. To jste se zval. No to no, mám jako, to... já si beru notebook a housle, no. To máte, počkejte, ukažte mi, na tohle nesmíte šahat. Ale Kažíně, já nesmíte můžu, šahat. Tak já dělám základní. Kdo vám to kde vzal, jako... tohleto? No, a vy jste myslel, že budu mít takovýhle housle? No, normální jako, nebo... přece, tak jste velký. Ne, tak já ve vlaku nemůžu dělat koncerty tam, že jo. Počkejte, ukažte mi toto, já to bude no. Hrozně. Počkejte, nehrajte, neřiv, ne, tak. Já musím zkusit, jak to, když to je tak to jsem měla, když mě bylo třeba 7, tak takovýhle housle jsem měla, jo. Tak já, až budu velký, jak si koupím velký. No to je nádherný, ten. Máte to rozladěný trošku. No tak to dolaďte. No to je, no tak. Tak pojďte. No hlavně nebuďte taková pohrdlivá. No já nejsem pohrdlivá. Já začínám. Tak to si, ale... Žádný buzerace, jemně, decentně. Nejsou tady nějaký větší housle třeba. No a na co? Tady jsou cestovní. Tak počkejte, to si to takhle pod křídlem vás musím naučit. Ale já vím, vy se mě děláte úplně tak jo, blba. Tak já vás nechám, tak to zahrajte. To dám normálně. Já jsem samou, já se na tom zakládám. Dobře, dobře. Protože já se těším, až budou říkat na koncertech, Kraus drží housle úplně jinak než jiný. A přesto hraje nádherně. A přesto hraje nádherně, tak jo. Udělá všechno jako druhý. A vidíte, vám se tam nevejde ta ruka, že jo? Tahle? Jo. Já ji zatím nepoužívám. No a jede to. No tak pojďte, zahrajte něco. No, co je to? No a táhněte na té jedné struně. No a já je mám na té druhé, ty prsty. Tak já tam nevidím, tak já to obejdu. To je finta. Já jsem právě udělal takovou jako mazanou věc. Tak jo, jdeme na to, jo? Nádech, uvolněte se. Proč? No, protože to musíte být uvolněný, když chcete hrát na housle. No, jo, takhle. Tak budeme takhle blbá. No, ano. Ještě vás můžu naučit, jak držet vlastně housle, by se správně měly držet, jako když máte jablíčko v ruce. Jo? A musíte mít jaký takovou... jablíčko? Jaký druh? Třeba červené, kulaté. Já tak myslel, Jonatán. Jo, tak to neznam. Tak, uvolněte to, dejte k sobě ty a... No, vy nevíte, jak já držím jablíčko, já ho držím takhle. A pak na něj hryžu, jako. Já vás hrozně chtěla za studenta teda, opravdu. No ne, přece nebudu držet jablíčko, aby kousnou mě vypadne. Ne, právě musíte být, jak mi to, já už si to nepamatuju, jak mi to říkali ty profesorky. No. Musíte to mít jemně, to jablíčko máte rád. No, hlavně jemně se mnou, já budu jemné jablíčko, ale vy musíte jemně na mě. Tak. Jablíčko máte rád. Mám rád musíte rád ho mít jablíčko, to, takhle. No. A už se mi to líbí, no. A stejně takhle budete mít i ty tak housličky jo, pojďte, rád, jo? No, moje šmudliny, pojďte, no. A jablíčko a zase? No, jablíčko, ale nesmíte mít tohleto, takhle. Co? A víte, že mě začíná bolet ta ruka? No a to je ono, že jo? To musíte cvičit, abyste si na to ne, počkejte tak, ale dál. Mám jablíčko. Jablíčko a tohleto nesmíte moc... Co tohle? No vy to máte takhle, jo? No, a mám to mělo by to být takhle. Tak. A mě se neposmívejte. Já se vůbec neposmívám. Protože to je nejhorší pro studenta, když se mu učitel posmívá. No. Tak a ruku? No, mám to jako jablíčko, furt na tom myslím. A tuhle druhou takhle, jo? Jakože... No tak mě to skorigujete, já to tak takhle nechytnu. Takhle máte. Tyhle jsou dva u sebe, tenhle ten sedí takhle na, jakože na prdelce, nemám jak to říct. A takhle. A všechno zase volný. Volný. Jo, ale i tady. Jablíčko tady jste stuhlej, tady jste stuhlej, tady to musíte mít. Kde, tady, no. Tak mám starou ruku už taky. Tak. Tak, a volnej, volnej. A netrvte si do těch houslí, jo? Ne, ne, a jdeme, jsem volnej, a jdeme, mám jablíčka. Pomalu se blížíme ve volnosti. A pomalu, a houpem se, houpem se, a jdeme na gajíčko. A jdeme, a jdeme. A počkejte, počkejte. Ještě furt volnej, jo? A teďko budem. Nádherný, no, koukejte. No tak, tak já si zkusím teďko zase volňoučkej, volňoučkej. A ještě takhle pod krčiček. Honzo, máš jablíčko a seš volňoučkej, volňoučkej. A. Já říkám, abych nemohla být profesorka. Proč se mě posmívá? Já se neposmívám, mám. Tak komu? A nikdo jiný není, jako. Sobě, jak jsem špatná učitelka. Volnej, volnej, jablíčko, volnej. A pojďte. No nádherný, nádherný. Ale já bych vás chtěla něco naučit, ale... No tak proč to neuděláte? Tohle je lepší. No tak to zkusíme na G-čku. Ale počkejte, já se uvolním. Počkejte, pojďte mi to. Ne, třeba... Tak zahrajte vy schválně. Na tohle? No a na tohle. To si můžu vzít já zatím. Vemte si to, no. Vemte si to. A mě z toho bolej uši, pane. To je fakt maličký. To nemůžem zahrát, to je lehký, ne? To nejde na to hrát, fakt, to jste mi teda udělal teda. To můžete, pojďte. Zahrajeme si tohle, koukejte, jo?
Jo, to je jednoduchý. No. A správně byste měl stát teda. Stát? Mm. Dobře. Tak pojďte. Když to chcete, máte to. Tak. Takže tak dám jenom hlavu dolů. Mm-hmm. Takhle spíš pod tenhle ten. Tak. No. Jak pod tenhle ten? To je v obličej. Pod tenhle ten. Já mám taky tady, my tomu říkáme, jako, že máme to vole, že jo? Ale to já mám taky, to mají všichni točit. Co mě do vašeho vole? Já to zvládnu. Tak, tohle. Ale právě, že víc na tu jako levou stranu. Jako, no, jako si trošku mazlíme jako. No, malý housličky, tak jsou. Tak, no. Teď tuhle ruku teda. Teď, co jste si to na mě připravil teda opravdu? Tak co? Tak. No. A teď to rozvolníme. No ale zároveň, musíte mít volný i tohle, to musíte to udělat takhle, jo? No. A teď přistaneme. Nervózní. Ne, nebuďte nervózní. Já jsem nervózní z toho, jak na to vlítnem, no. A teď pomalinku. Tak. No, krásný. A dejte si tu ruku tak, abyste mohl hrát na tom G struně. A ten první tam položíte v klidu, jo? No, v klidu to uděláme, jo? Tak zahrajeme prázdnou. Prázdnou. Prázdná je bez toho prvního. To musíte zvednout ten první prst. No, super. A ty tam dejte ten první. Níž je tam. Jo. Kurva, fix. Géčko. Prázdná. Super. A první? Prázdná. No vidíte, to je trošku, ještě to trošku. Musím říct, že na tyhle housle, že jste něco zahrál, je obdivuhodný. Ne, nadaný jsem, ne? Skvělý jste. Trošku teda učit vás by bylo těžký, upřímně. Proč? No tak byl byste takovej, furt byste říkal, musíte být na mě hodná, to přece nemůžete říkat svý profesor. No ale každý, kdo mě učí, na mě musí být hodnej. No, ale tak kdyby na mě nebyli někteří profesory přísní, tak já bych nebyla... Ale to tam... pak můžete být po 20 letech přísnější, ale na začátku ne, to byste mě odradila. Chcete ty naušnice vy, nebo si mám dát já? Když jsem to vy. Ne, vem to si, já jsem vás chtěla v tom vidět. Jste mě v tom... A proč? Protože já jsem tady jednou viděla, jak vás nějaká ženská líčila. A vy jste si to vzala proto, abych si je tady vzala? Ne, já jsem si je vzala, protože je ráda nosím, ale pak jsem si vzpomněla, že byste mohli v tom moderovat. No. Chtěla byste, abych si je vzala? Mně se to hrozně líbí. Já to dávám všem chlapům, který potkám. No, tak vy ke štěstí moc nepotřebujete. Ne, já jsem šťastný člověk v tom. No skvělý. Počkejte, já vám to nadám. Dobrý. Můžu si vás vyfotit? No, tak si mě vyfotit. Tak já si vás vyfotím. Čtíte? Jako vy chcete, abych si je nechal? Ne, navždy, teda. Já to jste hodná, že ne navždy, no. Protože bych s tím mohl mít malinko problémy, že jo? A jsou těžký, co? Můžu z toho sundat, to zvezela nervy, se dělají mrákoty trošku. Vy jste tenkrát, myslím, říkala, když jste tady byla posledně, že máte ráda pivo docela. Mám dost ráda pivo. Jo? No. Pořád. Jo, hrozně. Kolik piveček, jako udělá? Já to mám po mamince. Kolik piveček, jako kdy? No, tak večer. Ráno. Tak. Já si dávám tak průměrně 1-3 denně. Bok, to je málo, to jde ještě. A nepřibývá vám to? Jako kde? Ne, že dáváte pak 5-6 piveček. No tak večer. Někdy samozřejmě to přibude, když něco slavíte, že jo, třeba právě no, tak to jako jo. Na Hany. No když slavíte, když to od, no to. A prosím vás, jak vy jste na tom s těma moderníma trendama, zdravá výživa, jo, tohle. Fitness. No, já jsem si dělala srandu, že bych, jak jsou všude na Instagramu ty zdraví holky, tak já bych mohla dělat ten opak. Úplně. Proč? No já jsem se přestěhovala na Národku. Myslíte Národní třídu? Ano, pardon, a my tomu říkáme laicky, my národňáci, Národka. Národka, laicky. Lajcky, nebo jak to, jak to říct. A tam jsou všude fast foody. No. Všude. Ano. A já přes den zapomenu jíst. Ve 2 ráno si vzpomenu, že jdu, takže tam mám pizzu, všechny možné tyhle ty věci. Takže já vlastně chodím spíš do těch fast foodů. Takže moje zdravá výživa moc teda... Ne. Pak ráno se teda probudím a říkám si, hele, info, už to zbrzdí prostě. Udělej si něco zdravého, takže jdu na fresh, udělám si nějakou ala zdravou snídaně, ale večer je to stejný, takže... No ne, ale tak nejste taková upjatá na to, co jíte. Vůbec. Naopak. Já bych jedla všechno a pořád. Kdybyste pořád jedla a pořád pila pivo, jo, přece? A válela se v posteli. Jo, to je moje. A to máme podobný koníčky. Já si říkám, že bychom si rozuměli docela. No. No a nákupy? Jak nákupy? Tak, to mě stačí. Počítám.
Janové Faboková. Mám tu hodu, rozumím.